Taky nemáte rádi roztřesené záběry z ruky? To už je lepší, ne? Mám pro vás dobrou zprávu. Společnost DJI totiž představuje nové stabilizátory, a to DJI RS 4 a DJI RS 4 Pro. A v dnešním videu si tyto stabilizátory představíme a podíváme se, jak vám pomůžou na cestě k profesionálnější a efektivnější tvorbě. Tak pojďte na to. Ahoj, já jsem Matyáš a opět vás vítám u nás v ateliéru v Megapixelu. Dnes si představíme nové stabilizátory DJI RS 4 a DJI RS 4 Pro. My tady dnes máme testovací kousek DJI RS 4, tak se pojďme podívat, co tento stabilizátor nabízí. Podíváme-li se na samotné tělo RS 4, poznáme známé ovládání z předchozích modelů. Skrývají se tu však nové vychytávky. Jednou z nich je nový přepínač mezi funkcí joysticku a ovládáním zoomu. Navíc má model RS 4 k dispozici RSA komunikační port pro připojení příslušenství, jako je například control handle, ale díky jednotnému ekosystému i pro připojení příslušenství třetích stran. Nechybí ani tento vyměnitelný bateriový grip, o kterém se ještě povíme, a potom tento skládací tripod grip. Než se podíváme, co se skrývá uvnitř, prvním krokem před spuštěním samotného stabilizátoru je vyvážení kamery. V případě RS 4 a RS 4 Pro jsou všechny tři osy vybaveny povrchem teflon, který snižuje tření a umožňuje tak příjemnější a plynulejší vyvážení. A podle mého názoru tak navíc působí i elegantnějším dojmem. Co myslíte? U čtvrté generace nechybí ani otočný knoflík pro jemné doladění posunu kamery dopředu a dozadu při vyvažování, který například chyběl u modelu DJI RS 3 Mini. Ještě bych rád zmínil jeden malý detail, který mě opravdu potěšil. Destička, která se připevňuje na fotoaparát, nyní disponuje podpírací podložkou na objektiv, která ale zároveň zabraňuje protáčení destičky, s čímž jsem měl osobně v minulosti párkrát problém. Při testování jsem přišel na malý fígl. Pokud, jako já, používáte klec, podložka na objektiv nedosáhne na tělo objektivu, ale můžete ji stále využít. Například takto. Pokud podložku otočíte dozadu, nebude se vám tak celá destička protáčet. Hashtag MacGyver. Ten seriál miloval. Pamatujete si ho? Jedním z nejdůležitějších parametrů při výběru samotného stabilizátoru je nosnost. U RS 4 je nosnost 3 kg. A navíc byla osa náklonu prodloužena o 8,5 mm pro pohodlnější vyvažování a více prostoru pro objektivy s příslušenstvím, jako je například ND filtr. U RS 4 Pro je pak nosnost 4,5 kg, takže si hravě poradí s běžnými bezzrcadlovkami nebo filmovými kamerami pro videoprofíky. Dalším faktorem kapacity je výdrž baterie. Ta je u čtvrté generace vylepšena. Díky již zmíněnému novému bateriovému gripu se nyní výdrž baterie u RS 4 prodlužuje až na 29,5 hodiny a u RS 4 Pro až na 29 hodin. Navíc nyní bateriový grip podporuje napájení kamery a příslušenství pomocí USB-C portu umístěného tady na spodní straně samotného bateriového gripu. K baterii se také váže nová funkce automatického zamykání dotykového displeje, která zabraňuje náhodnému dotyku při snímání. Po uzamčení displeje se při nízkém jasu zobrazí aktuální režimy gimbalu a joysticku, což přispívá ke snížení spotřeby energie. Stabilizační algoritmus byl se čtvrtou generací také vylepšen a nabízí vynikající rovnováhu mezi silou stabilizace a vnímáním pohybu kamery. Vertikální video je dnes už díky sociálním sítím skoro standardní součástí natáčení videoobsahu. Největší novinkou u RS 4 a RS 4 Pro je nová vertikální destička, která podporuje druhou generaci nativního vertikálního snímání a umožňuje tak pohodlnější a jednodušší ovládání. Nepotřebujete tak žádné příslušenství a můžete jednoduše uvolnit horizontální destičku a zajistit ji takto do vertikální polohy.
tak snadné to je. Při natáčení a přesunech vám usnadní práci automatické uzamykání osy. Zámky osy při uzamčení mají ještě menší mezeru, což ještě více eliminuje chvění gimbalu a navíc to urychluje spuštění a přechod do režimu spánku, což výrazně zvýší vaši efektivitu na place. DJI RS 4 navíc podporuje pokročilé funkce DJI Pro, jako je Bluetooth bezdrátové ovládání, podpora DJI Focus Pro motorku, možnost nastavení funkce spouště, podpora DJI Image Transmitter a podpora rozsáhlého ekosystému příslušenství. Všechny tyto pokročilé funkce výrazně zvýší efektivitu vaší tvorby. Pojďme se podívat, co u jednotlivých verzí získáte v obsahu balení. V nabídce je RS 4, RS 4 Combo, RS 4 Pro a RS 4 Pro Combo. V základní verzi balíčku RS 4 získáte samotné tělo gimbalu, bateriový grip, novou rychlou upínací destičku, plastový grip tripod, podpírací podložku objektivu, kabeláž na nabíjení a ovládání fotoaparátu, balení šroubků a hlavně DJI samolepku. V balíčku RS 4 Combo navíc získáte velmi užitečnou rukojeť, case, ostřící motor s kytem pro připevnění motorku k objektivu a ke kterému nesmí chybět ani gumový ostřící pásek, který lze nastavit na jakýkoliv objektiv. V balíčku RS 4 Pro získáte gimbal, bateriový grip, novou rychlou upínací destičku, kovový grip tripod, přídavnou rukojeť, prodlouženou podložku pro objektiv, kabely pro nabíjení a ovládání kamery, šroubky, samolepku a case. V balíčku DJI RS 4 Pro Combo navíc získáte Ronin Image Transmitter pro živé přenosy ve vysokém rozlišení, vzdálené ovládání gimbalu a kamery, Active Track 4. verze, Force Mobile a mnoho dalších užitečných funkcí. V balení navíc získáte Focus Pro ostřící motor s kompletním kitem, držák na telefon a kabely na propojení HDMI. Nová řada DJI 4. generace přináší mnoho vylepšení. Konkrétně model DJI RS 4 nabízí pokročilé funkce, které už můžeme znát z předchozí řady DJI Pro. DJI RS 4 proto doporučujeme každému, kdo chce posunout svoji videotvorbu na profesionálnější úroveň, a to efektivním způsobem. DJI RS 4 Pro potom doporučujeme pokročilejším uživatelům s náročnějšími požadavky. Tyto stabilizátory také ocení každý, kdo tvoří vertikální video, díky nové rychlo upínací destičce, která umožňuje snadné, pohodlné a rychlé přepnutí mezi horizontálním a vertikálním režimem. Tak a to je k představení nových modelů DJI 4. generace vše. Pokud si o těchto produktech chcete přečíst více, tak odkaz na tyto produkty najdete tamhle dole v popisku. Cestou nezapomeňte kliknout na tlačítko like a také nezapomeňte odebírat náš kanál a zapnout si notifikace. To uděláte zvonečkem vedle tlačítka odebírat. Neunikne vám tak žádná novinka, dozvíte se zajímavé tipy a triky, inspirujete se, anebo si poslechnete zajímavé rozhovory a nás tím naopak podpoříte. A pokud máte jakékoliv dotazy ohledně těchto produktů, tak nám je napište dolů do komentáře. A nebo se zastavte na jedné z našich poboček v Praze, Brně nebo v Ostravě. Budeme se na vás jako vždy těšit a my se uvidíme v dalším videu. Tak ahoj! Megapixel. Největší na foto a video.